Nazdar lidi, tady Nakaši, a vítejte u dalšího dílu z našeho dobrodružství na opuštěné planetě. V ruském městě. Je to všechno zamotaný. Pojďme na to. Pokud jste neviděli první díl z téhle hry, tak určitě můžu doporučit. A odkaz je tady. Mimochodem tohle to natáčím, protože jsem teďko pracovně v Německu. Takže tak, ale vaše komentáře budu číst a tak dále, všechno možný. Každopádně přetáčím tohle z toho, takže jsem ještě nemohl přečíst vaše ohlasy k prvnímu dílu, ale tak předpokládám a doufám, že se vám líbil. To zjistím až pro sebe v budoucnosti. Je to časoprostorově zase nějak zamotaný, prostě samý věci. Ale to, co je důležitý, je, že pojďme se podívat tady na tohle z toho. Takže pojďme na to. Pojďme se podívat, co jsou vlastně tyhle ty zelený ťapíky. A o jakým viru to tady mluvili a co se vlastně stalo se všema, co tady umřeli. A kdo se ho snažil dostat, toho skeletona, co tady byl? Tady to končí? Ne, nekončí, dobře. Dobře. Takže tady, vypadá to, že si se mnou hraje moje mysl. Chvilku jsem si myslel, že jsem zpátky na zemi. Potom, co přišla ta halucinace, našel jsem lidské stopy, jak vedou z té podzemní, z toho podzemního zařízení. A ty stopy z nějakého důvodu zařízeleně, neumím to vysvětlit. Vzal jsem nějaký vzorky, ale nemám čas to analyzovat. Tyhle ty stopy vypadá to, že vedou z téhle z toho zařízení a budu je zatím pozorovat, nebo pronásledovat. OK, dobře. To jsem nám prakticky jako vysvětlil to, co já jsem tady říkal celou dobu, ale dobře. Brďo, na to, že je ten větrák takhle zarezlej, se točí překvapivě dobře. A ono mě to tady nechce pustit. Chápu. No, tak budu se muset trošičku snažit, abych tam vlez. Doufám, že tenhle ten to nevtucává, protože nerad bych, aby mě rozsekal. Ne, tak tenhle ten nefouká, to je dobré. Tak, chápu. Žum. Kutálej se, kutálej. No, ale kutálej se do něj. Dobrý. Takže teďko prolezeme a tady pokračují ty stopy. Tady je něco fakt divného, vážení přátelé. Tady já vám říkám, že je něco fakt divného. Tak pojďme pokračovat po těchto stopách. Podle mě se nám tohle všechno jenom zdá. Nebo je to nějakým jiným způsobem zapeklitý. Ježišmarja. Haló? Jasně, musím tohle nějak zapnout, takže půjdeme dolů. Tady je nějaký čumprdlík. Jo. Vrátíme se tam zpátky nahoru. Tohle předpokládám bude nějaká lanovka. Jo, OK. Dobře. Jo. To jsme venku z toho výzkumného zařízení. A to je obrovský. Dobře. Pojďme tady zapnout tohle a vyjedeme nahoru tímhle s tím výtahem. Krásný. Jo, a tady ty stopy pokračují. Dobrý, tak jo. Co to je za zvuky? Proč to dělá tyhle zvuky? Oh, co se děje? Proč to čoudí? Doufám, že mě to tady nezasype. Tady je trubka. Já nevím, já se tam půjdu podívat. Je něco tady? Ne. Dobře, nevadí, pojďme. Pojďme tamhle. Jo, tady se to zasypalo. Možná se to dá nějak obejít. Ale nevím úplně jak, hele. Tak za A můžeme zkusit parkour, ale to nám asi úplně nepomůže. Tak teda asi budeme muset jít tudy. Dobře. Chápu.
Zase jsem předbíhal. Předběhl jsem svou dobu. Jsme v trubce. Jako úplně se mi nelíbí, že je to tady takhle nestabilní. Tady jsou zase ty stopy a předpokládám, že to vede tam. Jo, ty stopy vedou odsud, takhle sem. Jo, tady jsou, tady to vede do nějakého dalšího výzkumného zařízení. Žum. Ale tady jsou spadlý schody. To je blbý. No. Jak se tam dostaneme? Nic nám k tomu neřekne, jakože třeba něco? Tady je spadlá tato trubka, no nic, tak půjdeme, zkusíme to jít okolo, protože tam nahoře to taky svítilo. A třeba to tam někudy půjde, tudy bychom přišli normálně, ale tady to taky svítilo, když jsem koukal ze zhora, že možná, že tudy. OK. Našel jsem opuštěnou těžící operaci. Tyhle ty kameny mají stejné fosforeskující vlastnosti jako ty stopy. OK. Vypadá to, že tady je nějaká radioaktivita, ale nevím, jestli je tahle oblast bezpečná, takže pokračuju. Budeme pronásledovat ty stopy dále. OK, chápu. Ty vedou tamhle nahoru, předpokládám. Tohle to vypadá teda jako větev, ale je to asi prasklej krumpáček. No, je to tak. Dobře. Počkat. Tak teď nevím, jestli máme jít tamhle nahoru. Možná, že spíš tamhle nahoru. Ale zkusíme, co je tady, jestli tady náhodou není něco zakopaného? Nebo tajného? Ne. Dobře, prostě je to tady jenom zelený. OK, kde? Ale proč by tady byly lidský stopy radioaktivní? Takhle dlouho, že by to tady až jako svítilo na zemi. Je mi takový podivuhodný, ale dobře, budíš. Pojďme tady udělat tenhle ten parkour, který je teda trošičku nebezpečný, ale to zvládneme. Už jsme tady nahoře, vážím přátelé, všechno vychází, všechno je dobrý. Tak, tady se nám to uložil, výborně. Aha. Dobře. Tak jo. To je takový zvláštní přechod. Au. Aha. Tady je nějaký město vyloženě. OK. S drátama. Tyjo, jak dlouho tady ty Rusové byly? Tady to je vodopád. Předpokládám. Dobře, tak pojďme nahoru. Podíváme se do toho města, do té budovy, nebo co to je? Do toho zařízení výzkumného, nebo ať už to je cokoliv. Ježišmarja, tady se to všechno bortí. Tak, průrva se to tady jmenuje, jasně. Že tamhle je ten vodopád a teče to tudy až dolů. Ty bláho. Ty bláho, no. To jste to museli stavět takhle na vršku. Tam někdo stojí. Tam někdo stojí, hej. Tady na vrchu mojí anténky, vidíte to? Kdyby s tou anténkou nehejbal. hop, dobrý. Nikdo tam stojí, ale vypadalo to spíš nějakýho robota nebo něco takového. OK. Dobře, pojďme tam. Pojďme tam, třeba tam je nějaký robot, který by nám mohl říct, o co tady jde? Opravdu, že tam někdo je? Nebo to není robot? Nesleduj za mnou. To není robot, to je ženská. Zdrhla. Říkala nám, nic ledu za moji, což předpokládám, já rusky neumím, ale znamená, abychom ji nepronásledovali. OK. Tak, buď to byla silná halucinace, nebo nejsem sám na téhle planetě. Nejsem sám, teď ještě před chvilkou jsme hledali zbytek mojí posádky. Ale tak je možný, že to byl ten Němec, co ho to tam vcuclo.
No a teďko, klasicky, jako muž uděláme přesný opak toho, co nám žena řekla. Půjdeme za ní. Tak, co pak máme tady? Ježišmarja. Navzdory těm obavám, tak naši vědci zvýšili výkon našich elektrických generátorů a o 200% bez nějaký vyložený reakce prostředí. OK. A... Ježišmarja. Jak tohle z toho mám nafrázovat? A míra reprodukce tohohle z toho mechovýho zeleného plamene vypadá býti docela velká. A počkej, takže to zelený, to není radioaktivita, ale nějaký mech? Zelený plamen, tomu říkají? OK. My si myslíme, že by to mělo, že to slouží jako, jako zdroj živin pro ostatní živočišní druhy tady na planetě. Konkrétně tady zmiňou květiny. Ježišmarja. Jasně, vrátili jsme výkon těch generátorů na původní hodnotu, ale ty výsledky jsou... OK. Ja, takže on tady zdlouhavě vysvětluje, že trošku začíná pochybovat o tom, co tady dělají, že to vlastně bude mít nějaký dopad na, na tu válku a tak dále. Nukleární zbraně začínají vypadat jako klacky barbarů. A v porovnání s tím, co jsme tady objevili. Více rodin přijíždí s těmi muži. Naše společnost vzkvétá. Na nové prodloužení naší matičky Rusy. Nová matička Rus, OK. A... Dobře. Ne, tak on o tom úplně nepochybuje, ale... Prostě tady zkoumají účinky těch generátorů na ten zelený mech. Prakticky. OK. Dobře. Ale furt netuším, jaký má ten zelený mech význam. Proč je tak důležitý? On asi bude důležitý pro to, aby tady osídlili tuhle tu planetu. Otázka asi zůstává, jestli ta planeta byla zelená, když sem ty Rusové přišli. Protože naše senzory, jakože Američanů, že vidím vlajku, že jo, na nás, tak zaznamenávali, že tady je život. Takže za těch 15 let, co jsme sem putovali, tak to buď celý krachlo, a nebo to bylo jenom nějaký špatně vyhodnocený kvůli něčemu. Ženská. No jasně. Klasicky. Na stožáru. Dámo, takhle si moc nepokecáme. Jo, počkat. Já myslím, že to je furt cinematik. Aha, dobré. Tak já už hraju. Ona tam sedí nahoře. Jak jste se tam dostala, paní? No nic, ale jako, tak já se půjdu. Předpokládám. Hop. A úplně netuším. Co teď? Tam je to ale zase září. Spíš jako červeně. Já nevím, jestli tady mám teda jako skočit dolů, ale tak asi jo, no. Maria, to ještě způsobíme sesuv půdy. Já jsem věděl, že si nemám dávat takovou velkou svačinu. Počkat. Počkat, tudy... To nikam nevede? Nebo vede? Já to zkusím přeskočit... Oh. Přeskočit sem? Jau.
Ups. možná jsem spadnul trochu víc, než jsem měl. Tak jo, jsme tady, vážní přátelé. Tohle se vypadá na nějakou rudou rudu. Jo, jakože. Tak, garnety. A, ah, garnety, dobře, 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 dobře. Původní analýza vypadá, naznačuje Almandine nebo Pyrop Garnety a v Mikašistu, to vůbec nevím, jak přeložit tohle, to vůbec netuším, chemii po mně nechtějte překládat, jo. Typické minerálu, který se formují hluboko pod zemí za vysokého tlaku. Naznačuje to, že je tady aktivní tektonická aktivita, OK. Na kůře téhle té planety. Což by napovídalo podmínkám trochu vhodnějším pro život. OK. Dobře. Tak jo. Takže tady podmínky jako jsou vhodný pro život, ale zároveň nejsou z nějakého důvodu. A teď, no dobře, tak teďko zase bude tady parkour, aby jsme se dostali dál. Předpokládám. Ale hezký garnát je ty brďo. Teda granáty. Já nevím, jestli jsou to granáty. Přeloženo do češtiny. Tak. No vida. Ale tak asi jo. Když tak mi napište do komentářů, jestli se pletu. Dobře, ale jdeme dál. Tam je ta ženská. Nad mojí anténkou, víte? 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 Tamhle? Tamhle? Co tady mám jako dělat? Já mám jako se tady svést dolů? Já teda nevím, tohle mi úplně nezdá se mi úplně, že bychom šli za ní, protože jdeme úplně někam dolů tady. Jestli já tady zase zakopnu a budu muset celý tohle dělat znova. Hele, pomalu jo, pomalu chlapče. Tak to nebude úplně hezké. Tak, ale vypadá to, že jdeme tam, kam nás hra vede, takže to je dobře. Zatím je to taková chillovací hra, poklidná. Vy si tak jako procházíte neznámou planetou a divíte se tomu, co se tady vlastně děje. Uložilo se nám to, dobře. Oh. Kyslík. Jetpack fuel. Extended boost mod enabled. Teďko máme lepší jetpack. Dobře. Musím se rozhodnout, jestli chci jít zpátky dolů na kvůli jednoduchým skokům, nebo jasně, nebo půjdeme tudy, ale bude to nebezpečnější. Banzai! Dobře, tohle bylo trochu nebezpečnější. A dobře, máme teďko teda. Já jsem chtěl říct double jump, ale... No, ono to po tom druhém skoku přestane být úplně tak aktivní. Ale dobře. Pa, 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 pa. Jasně. Řeči o šutrech. Zase, že to napovídá nějakému tomu původu a... Že to tady je prostě vhodný pro život. Jak jsme se domnívali, tak se to potvrdilo. Dobře, ale mě teď zajímá, kam máme jít. Spíš než, že to tady je cool. A já potřebuji jít. Kam potřebuji jít? Tak já nevím, jestli mám jít úplně takhle nahoru. Ta ženská přišla po tom laně. Dobře. A my teda asi máme jít tam, předpokládám. Ale v tom případě se musíme vrátit zpátky tudy. Dobře. OK. Dobře. Dobře. Tak jo. No tak já nevím, já zkusím teda jako skočit takhle sem. A potom skočit tamhle odsaď tudy. A úplně dolů se mi zase úplně nechce. Ne, ne. Jo, tady vidíte, že i když toho máme hodně, tak potom
Už to není tak dobrý. Takže my máme určitý boost a je jedno, jak si ho rozložíme. Ale tak trošku to funguje, maličko. Můžu to zkusit vylézt tudy? Dělej! Ne! Ježišmarja, chodák. Já ukolu šéfe. No. Takhle. Tam už jsme byli. Teď doufám, že se nám to započítalo. A půjdeme teda tudy dolů. Asi. Teda. Jo, to je tudy. Chápu. Dobře, tak jo. Pojďme to zkusit teda ještě jednou. Ježišmarja. Já furt ještě nevím, jak moc velká ta vzdálenost, kterou můžeme spadnout dolů je. Ale trošku se toho bojím. OK. Ale začínám si zvykat a to je dobrý. To je dobrý. Takže nahoru nepolezem, to je něco, co jsme si už ověřili. Ale dobře, pojďme to vzít tady, to by mělo být v pohodě. Tak. A teďko asi tudy. Maria, písek, pusť mě tam. Dobrý. Je to nebezpečný tady. Tak, tady zkusíme takhle seskočit. Pokračovat tudy a máme dojít tamhle, chápu. Prostě za tou ženskou. Tak. Je to takový občas, takový nebezpečný, takový zapeklitý. Dalo by se říci. OK. A jsme tu? Hop. Tak. No, a tudy musela slést. Tady máme další ten mech. A jde to tudy. Tak jo, tak jdeme tady. Je to takový víc parkourový, než vyloženě atmosférický. A scénický. Tady bude asi hezký výhled. Předpokládám, že tady ten výčnělek je proto. Tady byl třeba dobrý screenshot. Ale dobře, dobře. Pokračujeme tudy, za tím mechem. A uvidíme, kam nás tohle to dovede. Tady je vodopád. Počkat. Tady je krásná duha. Hop. Tak jo, dobře. Já teda nevím, jak se tudy jako to převáželi. To tady je takový dosti nehostinný povrch. Ale budíš. No dobře, ale teďko kudy? Maria. Tam je červený kámen. Jdeme na červený kámen, prostě budeme sbírat granáty. Jo, ale tam je to nějaký hodně červený. Tak jo, předpokládám, že tam máme jít, takže jdeme, vážní přátelé. Ať to tady není celý díl jenom o tom, že tady chodíme a děláme parkour. Což možná tak či tak bude. Ale to asi úplně nevadí. Počkat. Ještě, že se nám to tady sejvlo. Jasně, nedívej se dolů. Podíval jsem se dolů. Ježišmarja. Dobře. Chápu. Běžíme po laně, doufám, že se neprotrhne. Jasně, tohle to potvrzuje, tohle to není planeta Země. Já si myslím, že na planetě Země nic takovýhohle není. Tyhle obří, svítivý šutráky. Ale v tom případě, kde to jsme? My jsme na začátku viděli, když jsme sem letěli s tím naším únikovým modulem, nebo na té lodi, tak jsme viděli, jak jsme přistávali na té planetě a že byla vyloženě takováhle, takhle barevná.
Ale těžko říct. No dobře, hele, já to asi jumpuju tudy. Nice. A nevím, jestli mám chodit tam dolů, je tam mech, ale asi to necháme bejt, spíš půjdeme po téhle z té cestičce. Velký šutry, jo, jako určitě by bylo dobrý je natěžit, ale krumpáč nemám, ten jsem si nevzal, ten rozbitej minule. To by bylo dobrý hra tady Minecraft. Já jsem teda jako trošičku doufal, že tahle ta hra bude nějaká survivalovka v tom smyslu, že budeme sbírat materiál a tak dále. Ale asi mi ani jako nevadí, že je to tady taková příběhovka. Tak, dobře. OK. Tamhle něco je. Ale to vypadá jenom na trubku, takže asi to zatím nechám být. Nerad bych spadnul dolů. Když ano? Tak. Jetpack fuel depleted. Aha, tak teď už nemůžeme tolik skákat. To je super zrovna při tomhle tom skokánku. Chápu. No. Up. Tak. Už teďko máme jenom jeden boost. OK. Dobře. No tak já zkusím slést opatrně tudy. OK. No a vede nás to, předpokládám, tudy. Že to je jako úplně hrozně zapeklitá cesta, jako je to cool procházka, jo? To o tom žádná. Jo, on nás to opravdu vede tamhle dolů. Chápu, dobře. Tak jo. Jop. Já se furt bojím tady, že spadnu moc vysoko a zlámu si na haxničky. Ježišmarja, kam? No, uvidíme se za chvilku. Tak jo, tentokrát už jsme tady správně, dobře. A skočíme dovnitř. Dobře, tak jo. Už jsme zase v nějakým výzkumném komplexu, nebo co to je, v nějaký budově jsme prostě. To mě by zajímalo, jako kolik těch Rusů tady bylo, že tohle to postavili, tohle to je minimálně, tyjo, tak nevím, na celou civilizaci. OK. Ještě s věcma, který měli Rusové v té době. Tak co pak máme tady? Přehrada. Jasně, ta přehrada je pevná a ten rezervuár, co vytváří, tak nám bude stačit. Je zajímavé, jak se taktiky kolonizace změnily za poslední stovky let. Potřebujeme jídlo, vodu, aby jsme přežili, dřevo, kamení a ocel na ubytování. Nezáleží, jestli stavíme na vzdálené planetě nebo na ostrovku v Severním moři. Je to samé přežití. OK, dobře, tak jo. No tak to je víceméně to, co jsem tady řešil. Ale stejně by mě zajímalo, jak tohle všechno postavili. Tady je ta přehrada teda. Samozřejmě generuje nějakou energii a tak dále a zadržuje tu vodu, kterou oni potom využívali. Ale... OK. Jako je to tady obrovský, tyjo. Já jsem čekal, že tahle hra bude tak jako na chviličku. A... my už se pomalu blížíme ke konci dalšího dílu. Začíná se to čím dál tím víc komplikovat. Ta první část byla taková příběhovější. Tahle je spíš taková oddechově herní. Halo? Halo? What? Halo? OK. Počkej, já to přeskočím, jo? Hop! Tak nic. Ale tady si myslím, že se to dalo projít. Možná? Jo, dá se to obejít. Dobře, tak parkour nevyšel, ale naštěstí si jim počítali. Takže pojďme sem nahoru. A tam by se asi taky dalo jít, ale já půjdu sem tohle s tou hlavní cestičkou. Ať se dostaneme tamhle k těm obydlím, protože už tak mi přijde, že dnešní díl byl takový procházkový. Snad jste si kochali, vážní přátelé.
kochali jste se. Ale příběhu tady zase tolik nebylo, i když potkali jsme ženskou. Co je tohleto? Jaký parušky. Aha. Tak to je všechno tady? Není, to nemůže být všechno. Já jsem teda doufal, že ten jetpack nám nechají, protože s ním to bylo takový jednodušší. Zkusíme to tady. Hop. OK. Ne. Maria. Dobře, pojďme. A asi to možná tudy půjde, ale bude to další parkour challenge. Tak, hop. OK. Musím si zase zvyknout na ten starý typ jetpacku. Hop. Tak. Hop. No. A jsme tady. Uložilo se to Power Station. Čili elektrárna. Co to je? Tohle to? Vypadá jak zvoneček. Ale takový větší. Předpokládám, že vzhledem k tomu, že je to tady takhle naskládaný, tak potom máme vyskočit. Mně se líbí, jak tahle hra vlastně vám neřekne, co máte dělat. A že vám to ukáže. Že vám to jako naznačí tím prostředím. To je jako hezky udělaný v téhle hře. Tak, a tady se něco dozvídáme. Takže za A, nějaký záznamník. Robotická ruka. Robotická ruka konečně funguje. Zjistili jsme, že tradiční baterie byly v blízkosti těchto struktur nepoužitelné. A potom mladší technik navrhnul použít ten zelený plamen. A po týdnech práce jsme uspěli. Ta ruka čerpá energii z těchto struktur. Perfektní řešení. Dobře, takže, OK, takže ten mech je zdrojem energie. Chápu. Chápu. Jo, takováhle pidí robotická ruka. Já myslím, že nějaká pořádná, masivní na to, aby mohli stavět to všechno. Tamhle nějaká, tam jsou nějaký Tesla koily. Nějaká elektrárna. RMU. Нам очень повезло, что по прибытию на эту планету здесь уже существовала сеть устройств, способных обеспечить все наши потребности в электроэнергии, невзирая на странность их внешнего вида и строения, которые мы быстро утвердили как нашу собственность. Dobře, měli jsme štěstí, že tady na téhle planetě už byl systém zařízení, který poskytovali energii pro nás. A navzdory jejich divnému vzhledu jsme si je brzy osvojili. Zvláštní je, že naše kontrolní systémy že ty kontrolní systémy toho vypadaly na velice vysoké stvoření. Větší než lidi. A všechno, co jsme potkali od našeho příjezdu. Jasně. Chápu. Takže proto je tam ta robotická ruka. Takže my máme teď na sobě robotickou ruku, aby jsme mohli ovládat ty zařízení, které tam byly už než přišly ty Rusové. Ježiš, tady se to nějak zamotává. Takže tady jsou nějaký mimozemšťané, které jsou větší, vyšší než lidi, a ty tady vybudovali síť nějakých zařízení, které ty Rusové potom si osvojili a vybudovali tu robotickou ruku, aby to mohli ovládat. OK. Ale pořád jim to nedá, proč to je tak pro tak vysoké stvoření. Byli tady návštěvníci před náma, nebo může tady být život i přes dosah té vegetace? Dobře, to nevadí, nevíme. Každopádně máme robotickou ruku. Nevím, jak se ovládá, ale OK, to asi zjistíme. Já dnešní díl tyho možná trošičku protáhnu, protože konečně se začalo dít něco zajímavého. A nebo víte co? Ono je to tak jako ideálně časově, že bychom tady ukončili dnešní díl. A můžete se těšit na to, co se
dozvíme tady. A co nám ještě tahle hra nabídne příběhově. Takže, já se s vámi loučím pro dnešek, ale pokud budete chtít, budeme pokračovat. Já tam vidím to zařízení, který potom budeme ovládat, OK? Okay. Máte se na co těšit, vážní přátelé. Každopádně, budu doufat, že se vám tahle série stále ještě líbí. No a uvidím se s váma u dalšího dílu. Mějte se krásně a prozatím čau čau.